V duch je tady v zahradách Pražského hradu stále přítomen. Nové zahradní úpravy, které navrhlo Co blbneš? Pane Gregor, halo, opakujte, pane Gregor, já vás neslyším, pane Gregor. Pojď sem. Pane Gregor. Halo. Ano, už vás slyším, Úspěšně jsme přistáli. Čekám na další instrukce. Potřebuji, pane Gregor, další instrukce. Co máme dělat? Jak máme postupovat? Přepínám.